Vítejte u pořadu Téma Z1. Dnes jako každou středu o realitách. V první části se zaměříme na dubajskou realitní krizi. Když Imperium Dubai World koncem listopadu oznámilo, že není schopné splácet dluhy, světovými médii proběhla vlna obav, že konec ekonomické recese je přece jen v nedohlednu. Jaký je poslední vývoj událostí a hrozí světu další podobné realitní otřesy? No a v druhé části pořadu zhodnotíme současný stav českého hypotečního trhu. Krize letos srazila objem poskytnutých hypoték na 70 miliard korun. V roce 2007 to bylo přitom dvakrát víc. Jak na letošní propad reagují banky i samotní developeři? A co očekávat od příštího roku? Téma pro druhou část pořadu. Jen upozorním, že dnes výjimečně nepište vlastní dotazy na naše hosty, protože pořad je z časových důvodů předtočený. Dubajská realitní krize má za sebou další dějství. Státní konglomerát Dubai World na schůzce s věřiteli oznámil, že jeho celkové dluhy dosahují 40 miliard dolarů. A společnost nicméně na jednání nepředstavila žádný konkrétní restrukturalizační plán. Dubai World zároveň překvapivě nepožádal o odklad splátek. A podle svých slov chce dluh vyřešit do konce dubna roku 2010. Představitelé společnosti Dubai World byli na schůzce skoupí na detaily. Hodinového jednání v dubajském kongresovém centru se účastnila víc než stovka zástupců věřitelů z celého světa. Podle jednoho z nich, citovaného agenturou Reuters, potrvá restrukturalizace Dubai World do června roku 2010. Dubai World hraje o čas. Představitelé společnosti doufají, že za 6 měsíců bude situace pozitivnější. Tou dobou už můžou mít lepší přístup k hotovosti. Dubaj šokoval světové trhy, když jeho vlajkový státní konglomerát Dubai World koncem listopadu požádal o odklad splátek dluhů v celkovém objemu 26 miliard dolarů. Situace se od té doby sklidnila, zvláště když Emirát Abu Zabí poskytl Dubaj finanční pomoc ve výši 10 miliard dolarů. A mými hosty jsou Karel Konečný, investiční specialista Mezinárodní realitní poradenské společnosti DTZ. Vítejte. Dobrý večer. A také Marek Hudema, ekonomický redaktor Lidových novin. Vítejte. Dobrý večer. Hrozba finanční krize znovu na obzoru. Tohle by mohly být druzí Lehman Brothers. I takové komentáře jsme se mohli dočíst po objevení se tohoto problému kolem konglomerátu Dubai World. Ovšem, teď s podstupem času, téměř jednoho měsíce, nebyly to podle vás obavy přemrštěné? Tak dle mého názoru zcela určitě se jednalo o přemrštěné obavy z jednoho prostého důvodu, že Lehman Brothers byly několikanásobně větší. Ta expozice bank byla prostě možná 100 násobně, 1000 násobně větší. Tady se bavíme o řádově nějakých 60 miliardách dolarů, což není až taková částka z hlediska globálního pohledu, z hlediska bankovního investičního světa. Promiňte, že vám to skáču, pane Hudemo, tak mě napadá jako novinář, jestli to média tak trochu nenafoukla. Nafoukla a nenafoukla. Ono v jednu chvíli se opravdu zdálo, že to bude mnohem horší, než jak se to nakonec ukázalo. Ty důvody byly dva. Jednak nikdo nevěděl vlastně, kdo přesně Dubaji půjčil, kdo přesně na co Dubaji půjčil, kde ty peníze skončily a kde to může otřást jakou bankou a kdo nakonec dostane toho černého Petra. Ty banky už tak byly některé zle pochroumané finanční krizí v jiných částech světa a tohle se skutečně mohlo zasáhnout. Druhá věc byla tak, že ono to na první pohled není mnoho, ale přece jenom je to nějakých 59 miliard dolarů dluhy jenom Dubai Worldu. Celkové dluhy Dubaje se odhadují někde kolem 80-100 miliard dolarů. Když si uvědomíte, že argentinskou krizi způsobily dluhy ve výši zhruba 95 miliard dolarů, tak samozřejmě trh musel nějak zareagovat a zareagoval panikou. To, že se posléze ukázalo, že na tom není Dubaj tak špatně a celý trh se uklidnil, to je jiná věc. Potom je ještě potřeba si všimnout toho, že finančníci často oceňují pohledávky, dluhy v blocích. To znamená, že když v jedné zemi dojde k problému, tak najednou pro jistotu, jenom aby potom nebyli obviněni z toho, že něco zanedbali, se najednou začnou zbavovat akcí, cenných papírů, různých finančních instrumentů ve všech těchto zemích. Dubaj byl kvalifikován do stejné skupiny, jako dejme tomu Maďarsko, takže samozřejmě to mělo z logického
hlediska naprosto šílenou konsekvenci, že se ku příkladu investoři začali zbavovat i maďarských cenných papírů. To bylo široké zhodnocení, nicméně pokud ještě přejdeme před vypuknutím tohoto problému, mohl tomu konglomerát Dubai World, či v podstatě, jelikož se jedná o státní společnost, celá Dubaj nějakým způsobem se vyhnout? Dalo by se říci, že se tomu vyhnout ani moc nedalo, protože pokud se podíváme na to, jaký vývoj trh jednak světový, jednak v Dubaji realitní zaznamenal, tak tam došlo k poklesu cen řádově v 60-70%, což by se dalo říci, že takový pokles cen zničí téměř jakýkoliv projekt. Prostě nedá se počítat s žádnou contingency v tom projektu, která znamená 60-70%, vždy se počítá s nějakými výkyvy 5-10%, maximálně 15, nikdy ne 60-70. Nicméně takže nebyly ty investice přece jen trochu nadmrštěné, když navíc tady Dubaj v podstatě nemá příjmy z ropy, podobně jako sousedé? Tak jde o to, že víceméně ten realitní trh v letech, kdy byl největší boom 2005, 2006, 2007 před tou krizí tedy, která začala v té Americe, jak již známo, tak investoři prostě investovali všude a čím větší objem, tím to bylo lepší. Dalo by se říci, že tím pádem vznikla tady ta bublina, která musela prasknout i v Dubaji. Nejnovější tou pozitivní zprávou je to, že tedy konglomerát Dubai World dluh chce vyřešit do konce dubna 2010, ale jak jsme slyšeli, v podstatě nehraje se jenom o čas. Možná, že těch problémů je daleko více, jsou možná mnohem daleko hlubší a snaží se tak společnost zakrýt nějakou skutečnost. Je to možné? Já bych neřekl, že se snaží zakrýt nějakou skutečnost. Samozřejmě ta možnost tady je, protože jak jsme slyšeli z toho příspěvku, tak vlastně nebyl nastolen žádný skutečný plán. Neustále se jenom spekuluje o tom, jak velké jsou dluhy toho konglomerátu, jak velké jsou dluhy celé Dubaje. Určitě ta společnost celá Dubaj hraje o čas, jak bylo řečeno, ale ty její problémy jsou mnohem hlubší, protože tam je ten realitní trh tak trochu odvozený z toho, že Dubaj investovala zhruba do tří hlavních věcí. Oni investovali jednak do cenných papírů v zahraničí, jejich hodnota samozřejmě klesla. Oni investovali do námořní přepravy, jejíž objem se díky finanční krizi zmenšil a oni investovali do toho, aby se stali velkým finančním centrem. A samozřejmě i poptávka po finančním servisu v souvislosti s finanční krizí poklesla. To mělo za následek samozřejmě to, že se začali stěhovat lidé pryč z Dubaje, když ztratili práci, klesla poptávka, už nebylo najednou tak prestižní mít v Dubaji nemovitost, poklesla cena nemovitostí a celý tenhle ten systém se začal hroutit jako domeček z karet. A všichni tak nějak očekávali, že to, co si Dubaj vypůjčila, ať už jde o tento konglomerát nebo o jiné státní společnosti, takže to nakonec zaplatí ze státní kasy, neboli že se za ní zaručí v úzovkách její bratranci z Abu Zabí. A teď jsme v tom okamžiku, kdy oni můžou trošičku hrát o čas a snažit se počkat, až se přežene ten konec světové finanční krize, až, jak říkal tady pan kolega, nemovitosti opět porostou. Dejme tomu, že tady konglomerát představí nějaký plán. Nicméně, co by následovalo, pokud by na to věřitelé nepřistoupili? Mohlo by dojít například k bankrotu? Tak já bych řekl, nebo bych podotkl, že si rozhodně nemyslím, že by na to investoři nepřistoupili, protože se jedná o velký objem peněz, který většinou je financovaný mnoha investory, jedná se o syndikované úvěry. Takže promiňte, možná, že lepší vrabec v hrsti než holub na střeše, protože kdyby došlo k bankrotu, dejme tomu hypoteticky, tak asi je to daleko složitější vůbec dočkat se nějaké té finance či financí, které jsme do toho vložili. Zejména v Dubaji, protože jak již je známo, tak v Dubaji vlastně insolvenční zákon, který něco podobného, co máme u nás, který by vlastně řešil nějaký bankrot nebo případně řešil kroky k tomu, aby byli uspokojeni investoři, věřitelé, tak nemá. Tudíž tam ta situace by byla poměrně složitá a není příliš známo, jak by mohla dopadnout.
Já bych tomu jenom dodal, že Emirát v podstatě trošku hraje takovou jakoby tvrdou hru s věřiteli. On jim říká jeden den ano, všechno zaplatíme, a druhý den se v televizi objeví šéf místního úřadu, kterým bychom označili za ministerstvo financí, a řekne, my chceme přijmout nový bankrotový zákon, který umožní právě realitní divizi Dubai Worldu zbankrotovat. Potom se objeví jiný činitel a řekne, my si půjčíme v Abu Zabí, a opět o dva dny později se objeví další činitel a řekne, pokud věřitelé nepřistoupí na naše podmínky, my bohužel už to nemůžeme dále financovat. Hledáme možnosti, jak to celé zavřít. Doplním, že mezi věřiteli jsou mimo jiné velké britské banky jako Standard Chartered, Lloyds, HSBC nebo Royal Bank of Scotland. Jsou oni v nějakém přímém ohrožení právě v rámci těch dluhů? Jak vůbec velké jsou, pokud bychom to rozložili na jednotlivé tyto bankovní domy? Tak odhaduje se z hlediska toho, že ten Dubai World, tedy ta společnost, nebo respektive ta její divize realitní na Kiel, není tak transparentní, tak by se dalo říct, že nebo je známo celkový dluh zhruba těchto anglických bank, který činí někde okolo 5 miliard dolarů v celé té realitní sekci nebo realitní větvi na Kielu, což není z toho hlediska, řekl bych, té expozice těch bank, protože jsou 4, jejich 5 řádově, tak není to až tak zničující. Samozřejmě to obrovská suma z hlediska nějaké bilanční sumy banky, nemůže to banku ohrozit. Jenom bych tomu dodal, že vlastně, když bychom se podívali na HSBC, která je, řekněme, namučená do Dubaje nejvíce, tam jsou ty její pohledávky někde mezi 1 až 2 miliardami dolarů, a to je v porovnání třeba s čistými příjmy ročními banky za minulý rok 6,4 miliardy dolarů. Vlastně směšná suma. Vemte si jenom, že její aktiva se odhadují na zhruba 2500 miliard dolarů. To znamená, že i kdyby ztratila všechno, což je velmi, velmi napravděpodobné, tak to rozhodně tu banku neohrozí. Ještě vás poprosím o váš tip, kdyby tady mohlo dojít k dohodě mezi Dubai World a věřiteli, pokud by tady vůbec mělo dojít. Tak dalo by se říct, že očekává se nějaký návrh řešení, se očekává v lednu. Nicméně už vlastně až do dubna už Dubaj avizoval, že má na splátky úroků, tedy tudíž až do dubna mají čas vyřešit jakousi tu restrukturalizaci, byť avizují, že by někdy v červnu měl být restrukturalizační plán na stole. Takže... A ještě v jedné větě, pan Hudemo. Já bych si typ že to nezáleží jenom na tom, jak bude postupovat přímo dohoda s věřiteli, ale že tam hraje velkou roli také Abu Zabí. Už se objevila zmínka, že Abu Zabí půjčí opět Dubaj nějaké peníze na vyrovnání s věřiteli, a určitou roli tam hraje i tenze uvnitř vládnoucí rodiny v Dubaji, která si řeší celým tímhle s tím problémem trošku svoje věci, to znamená mezi tou částí, která je ve vládě a zastává jednu pozici, a tou částí, která je právě v čele Dubai Worldu. Tak těch věd bylo víc, ale pánové, samozřejmě vám oběma děkuji. Hezké svátky a nový rok. Taky přeji hezký svátek. Děkujeme. Vám také. A teď už krátký přehled informací ze světa realit, které jsme zaznamenali za uplynulý týden. Ceny starších bytů na Slovensku příští rok klesnou v průměru asi o desetinu. Některé nemovitosti ale zlevní dokonce až o 20%. Podle Slovenských hospodářských novin jsou nemovitosti na Slovensku předražené. Developerská společnost Orko odložila konání valných hromad na 13. ledna. Na nich mají držitelé dluhopisů firmy rozhodnout, zda přistoupí na navrhovaný plán restrukturalizace dluhu. Společnost Navatip Group, která podniká v segmentu stavebních prací a developmentu, mění od nového roku název na Prominecon Group. Změna souvisí s celkovým vnitřním uspořádáním firmy. Financování výstavby dálnic by se příští rok mělo změnit. Evropské fondy by podle ministra dopravy Gustáva Slamečky měly nahradit výnosy z prodeje dluhopisů vydávané Státním fondem dopravní infrastruktury.
Nejvyšší budova v České republice má nového majitele. Developerská společnost ECM prodala za 130 milionů euro budovu City Tower na Pražské Pankráci soukromému investorovi. České banky za celý letošní rok poskytnou hypotéky za 70 miliard korun. To je podle poradenské společnosti Fincentrum o 44 miliard méně než loni. A přesto lze ale podle odborníků v posledních číslech najít i známky oživení. V listopadu totiž objem půjčených peněz rostl už čtvrtý měsíc v řadě. Největší zájem je stále o hypotéky s pětiletým fixačním obdobím, které mají téměř poloviční podíl na objemu poskytnutých peněz. Má to nejhorší hypoteční trh za sebou, tak nejen o tom se budeme bavit s ředitelem společnosti Golem Finance, Liborem Ostatkem. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak statistika Fincentra mluví jasně, tedy celková suma uzavřených hypoték v posledních měsících roste. Nejedná se ale jen o sezónní výkyv, či opravdu mohou s klidem hypoteční makléři s příchodem nového roku bouchat šampaňské? Tak to určitě ne. Ten nárůst avizovaný za listopad je v podstatě velmi malý. On je téměř fiktivní, protože řádově narostl počet úvěrů oproti říjnu o jednotky. Takže z pohledu letošního roku ten trend je spíše negativní. Bohužel ten pokles bude velmi výrazný oproti loňskému roku. A v letošním roce bylo nejsilnější právě druhé čtvrtletí, kdy se poskytlo v podstatě těch hypoték zhruba o 25% více než v těch následujících dvou čtvrtletí. Vy máte své vlastní analýzy tady Golem Finance. Ty tady ale nakonec z toho základu ukazují na to, že ten trh se oživuje, nebo je to pořád ještě na vážkách? Není v žádném případě možné říct, že trh se oživuje, protože k tomu oživení musí dojít nejdříve v ekonomice, a to v těch základních ukazatelích. To znamená samozřejmě hrubý domácí produkt, ale především jde o vývoj nezaměstnanosti a vůbec důvěry obyvatel v to se dlouhodobě zadlužit. Ano, to je asi ten nejzásadnější faktor, ale ještě vyjádřeno procentuálně, tedy jaký je propad toho trhu za tento rok ve srovnání s tím uplynulým? Tak podle našich odhadů ten objem úvěru letos bude v řádu 73 miliard a to znamená pokles oproti loňskému roku, kde se poskytlo kolem 115 miliard, téměř 40%. To znamená v objemu je ten pokles víceméně daleko výraznější, než jsme čekali, protože ta odhad toho výsledku v letošním roce se ještě na začátku tohoto roku pohyboval kolem 100 miliard. Ekonomická kondice, to je samozřejmě důležitý faktor, nicméně tím zásadním je také to, jak se k hypotečnímu trhu staví banky. Vypadá to, že ty ale ten propad příliš netrápí, jakoby vyčkávali, čekali na to, jestli se hypoteční trh zlepší sám o sobě, jestli lidé, dejme tomu, budou finančně více zajištěni a troufnou si na hypotéky. Tak ono, letošní rok se dá nazvat takovým opatrným rokem ve smyslu postojí bank, protože banky samozřejmě nevěděly a do dneška víceméně neví, stejně jako my, jak se bude vyvíjet to další období. A zde jsou vlastně klíčové dva faktory. A to je vývoj trhu s nemovitostmi, kde můžeme již, bych řekl, lépe předvídat to, jakým způsobem se budou vyvíjet ceny nemovitostí. A pak je to samozřejmě především vývoj nezaměstnanosti. To znamená, na straně bank ten postoj víceméně se dá nazvat velmi konzervativní. Ono je to vidět i na tom, že úrokové sazby v podstatě celý letošní rok v té nejpopulárnější kategorii, to znamená pětiletá fixace do 85% hodnoty nemovitosti, hypotéky do 85% nemovitosti, tak tato sazba zůstává prakticky neměná a kolísá někde kolem 5,5%. Ono nakonec možná i ty sazebníky úrokových sazeb jsou de facto víceméně u českých bank stejné. I to možná ukazuje na to, že ten konkurenční tlak není tak velký. No, nejsou stejné. Podobné. Jsou samozřejmě určitým způsobem podobné. Problém je jeden, my to vnímáme samozřejmě jako problém, a to je, že v České republice je v zásadě jenom 12 poskytovatelů hypotečních úvěrů. A v zásadě jedna specializovaná, ryze specializovaná banka na hypotéky. To znamená, to konkurenční prostředí je víceméně omezené oproti například Anglii, Velké Británii samozřejmě, a nebo Americe, nebo i Francii, kde těch poskytovatelů je mnohem víc. Hromadné snižování úrokových sazeb tedy už de facto ke konci roku ustalo. Asi se už nemůžeme dočkat hodnot úrokových sazeb tak, jaké byly před krizí. To už je asi opravdu jenom představa z říče snů a pohádek někdy v budoucnu. No,
Ten letošní rok v podstatě se odvíjí od toho, co se stalo před rokem, kdy k nám přišla v podstatě v té praktické podobě finanční krize a ty sazby respektive vývoj na trhu úrokových sazeb doznal zásadních změn. Stalo se především to, že do posud, respektive do října loňského roku, se úrokové sazby z hypoték odvíjely od trendu víceméně, který udávala Česká národní banka. V současné době, respektive v posledních 12 měsících, je to už úplně jinak. A víme všichni, že základní sazba České národní banky je dneska na 1%. Ovšem úrokové sazby z hypoték prakticky setrvaly na stejné úrovni. Takže jako i navzdory snížení úrokových sazeb po několikáté Českou národní bankou žádný vliv na úroky v podstatě u komerčních subjektů nemá. V žádném případě to nemá vliv na hypotéky. Ten předpoklad, který tady platil až do konce loňského roku, tak je pryč. Je to v podstatě něco, co už se v zásadě nevrátí a my musíme počítat s úplně jinými faktory v určování úrokových sazeb na straně bank. Vy jste mluvil o tom, že příštím roce bude také zásadní to, jak se bude vyvíjet cena nemovitostí, ale vypadá to, že ty už se odráží od svého dna, to znamená, že v podstatě budou nemovitosti ještě dražší. Z logiky věci vyplývá, že tím pádem nebude jednoduché dosáhnout na hypotéku. Ono to není samozřejmě jednoduché i dnes, i když to prostředí se tak zásadně nezměnilo, že bychom mohli říct, že hypotéky jsou nedostupné. Ono spíš jde o to, že je ochlazena poptávka právě z pohledu očekávání klientů, respektive zákazníků, kteří se bojí především ztráty o zaměstnání. Co se týká nemovitostí, my si nemyslíme, že by ceny nemovitostí v příštím roce začaly růst. My si myslíme, že v podstatě se budou pohybovat spíše na té úrovni, na které se pohybují teď. A z pohledu dostupnosti hypoték bude spíše určující právě ten faktor vývoje ekonomiky a důvěry zákazníků v budoucnost. To znamená především zaměstnanost jako taková. A ta zatím není zcela růžová a samozřejmě kondice ekonomiky v příštím roce se dá těžko odhadnout. Nicméně Golem Finance spolupracuje se všemi bankami, které poskytují tedy v Česku hypoteční půjčky. Jaká je vaše vyjednávací pozice? Liší se banku od banky? Určitě. Nicméně my se snažíme spolupracovat, respektive mít vztahy se všemi bankami v té úrovni velmi produktivní a musím říct, že spolupracujeme s každým finančním ústavem, který tady poskytuje hypotéky a který spolupracuje s externími partnery. Ta vyjednávací pozice je samozřejmě odvislá od toho, jakým způsobem spolupracujeme ve smyslu počtu obchodů, objemu obchodů, ve smyslu zkušeností. Nicméně spolupracujeme s každým bankovním ústavem poskytujícím hypotéky. Možností financování je celá řada od klasického hypotečního úvěru přes kombinovaný až po refinancování hypotéky. Stává se právě tento produkt čím dál tím víc oblíbenější, tedy refinancování hypotéky, změna případně i banky po uplynutí fixačního období? Tak v letošním roce jsme zaznamenali jedno překvapení, protože z těch zhruba 44 tisíc hypoték, které budou v letošním roce poskytnuty, tak jsme očekávali, že bude mnohem větší počet hypoték právě na refinancování. Nicméně fakt je takový, že podle dostupných statistik a i našich analýz ten počet úvěrů na refinancování, to znamená případ, kdy klient skutečně změní banku, tak nepřevýší 7 tisíc úvěrů. A to je určitě pod očekávání, než které jsme měli právě na začátku letošního roku. A pojďme ještě k vaší společnosti Golem Finance. Jak ji zasáhla krize, protože i vy jste museli sledovat úbytek vašich zákazníků? Ten letošní rok nebyl vůbec jednoduchý. Z pohledu poklesu objemu obchodů se dá říct, že samozřejmě trh poklesl o 40%. My jsme bojovali především s tím, že se změnila struktura klientů a to ve smyslu právě té poptávky. Klienti začínají být maximálně, bych řekl, pídí se po informacích, snaží se vzdělávat a ptají se na věci, které samozřejmě doposud nechtěli vůbec vědět. Co se týká našeho výsledku v letošním roce, tak na to, jakým způsobem trh poklesnul, tak musíme říct, že jsme velmi spokojeni. V tom smyslu, že jsme neposkytli tolik hypoték, jak jsme očekávali. Nicméně z pohledu počtu zákazníků cítíme
poptávku právě v oblasti nižších úvěrů, a to je především v oblasti stavebního spoření a stavebních úvěrů, což je sektor, který poklesl v uvozovkách pouze o 12% a ne o 40% jako hypotéky. Říká Libor Ostatek, ředitel společnosti Golem Finance. Díky za vaši návštěvu a hezký večer a nový rok. Děkuji. Z pořadu Téma Z1 je to pro dnešek všechno. Znovu se uvidíme až mezi svátky, kdy odvysíláme sestřihy toho nejlepšího, co pořad Téma Z1 nabídnulo.